Mé moto v kreolštině se řekne Pchofitoletán. Kamila Bezpalcová je hodně optimistická, usměvavá a vyrovnaná dívka. A je to obyčejný člověk. Zkušenosti s modelingem mám menší než ostatní děvčata, což může být i mojí nevýhodou, ale myslím si, že se dají docela dobře načerpat. Jsi přírodní zrska? Nejsem přírodní zrska, dopomohl mi k tomu kadeřník, protože ta barva myšího kožíšku už mě nebavila a uvidíme, co bude dál.